Dobrý den, zdraví vás Martina z Brna. V dnešním videu mám pro vás novinku ze Smart Notebooku 15 verze 2, která vyšla koncem prosince roku 2015 a vy si ji můžete stáhnout na stránkách Smart Technologies, alespoň na zkoušku na 90 dní. Já si myslím, že určitě to stojí za to, protože v Lesson Activity Builderu, který se nachází pod ikonou s kloboukem v té horní liště, můžete najít spoustu doplňkových aktivit, podobných, jako byly například v Lesson Activity Toolkitech. Tak, my se podíváme na seřazení a budeme pracovat se slovy a ukážeme si, jak se takové cvičení edituje. Já už tu mám připravenou krásnou aktivitku s včelařskou tematikou pro děti a mají vlastně řadit do sloupečku podle abecedy jména pohádkových postav. Tak pojďme si vyzkoušet a vidíme, že aktivita je nadefinována tak, že pokud umístění kartičky není správné, tak se nám karta vrací do pole. No a pokud jsme umístili správně, tak se nám zobrazuje symbol. Pojďme si nyní ukázat, jak se edituje tato aktivitka, která se jmenuje seřazení a vložíme ji pomocí tohoto kouzelného klobouku na pracovní plochu. Jednoduchým způsobem v pravém horním rohu stiskneme levým tlačítkem myši tušku té editace. No a podíváme se do nitra této aktivity. Ve verzi Smart Notebooku 15.2 už nám ve spoustě aktivit pod touto ikonou přibyly další šablony. My jsme měli například třídění slov nebo čísel a bývaly tam jenom šablony s oceánem a nebo potom chemická laboratoř. Vhodné teď pro druhý stupeň je šablona bez obrázku. Ta je vhodná právě proto, že nestrhává pozornost, takže může se použít i na prvním stupni, když máte například delší slova. Je to lépe čitelné než u těch animovaných šablonek. No a přibyla nám tady, jak už jsem říkala, tahle ta včelařka. Zkusíme si teď nastavit jinou zpětnou vazbu, kterou budeme poskytovat žákům, a to ne hned po umístění kartičky, ale až po splnění celého úkolu, kdy ta zpětná vazba proběhne najednou. Dáme uložit a zavřít. Aktivita se nám zresetovala, no a můžeme začít hrát. Skvělé opravdu je, že děti jsou tak nadšeny těmi novými šablonami, že ani nespozorují, že se učí a chtějí tyhle ty hry hrát neustále znovu a znovu. Tak, zkontrolovali jsme a můžeme tady pomocí kulaté šipky znovu zamíchat a pustit se do hry znovu. Teď už vám děkuji za pozornost a přeji vám, aby se vám krásně pracovalo se Smart Notebookem 15.